Kde půjdeme do vody? Kam jdeš? Do vody. Jsem se tě ptala, jestli nejdeš taky. Neptala. Ale ptala, prosím tě. Stejně bych nešel, i kdyby se ptala. Musím to dodělat, jak už jsem ostatně říkal. Tak ještě, že jsem se neptala. Ahoj, miláčku. Jak se máš? Ahoj, mami. Skvěle. No tak jako vy, to je jasný, ale jde to. A kde je táta? Táta? Cvičí. Ten zas bude namakaný jako kufon, co? No, to bude, no. A co doma, všechno v pořádku? Ne, všechno se tu bez tebe hroutí. Mami, jasně, že je všechno v pořádku. Kdy letíš, miláčku? V pátek. A ještě nemám nic zbaleno. O tebe strach nemám, ty to zvládneš. Ahoj taky. Čau, makám jako blázen. Hotovej Belmondo. To, aby si tě máma pořádně hlídala, co? Viď? No. Máme se dobře. Viď tu, kouši. Dobře, ukáž. Ukáž, já ti to tady předvedu. Tak, tady se koupem, chodíme na drinky, tady se chodíme koupat a chtěl jsem ti říct, hlavně sever Islandu je pěkný, tam jeďte. Ať na sebe dává... Co? Ať na sebe dává pozor! Jo, máte na sebe dávat pozor, říká máma. Richarde? Co si dneska večer dáš? Nevím. Jsi krátěj. Už zase? No co, chutnají mi? Tak a jenom, že to jíš furt. Jím, no, a co? Nic. Děláš něco důležitého? Ne. Volali mi z fakulty, abych přednášel na architektuře. A kde na to vezmeš čas? Takhle skoro už nic nestíháš. Tak je to jenom jednou za 14 dní, to zas není tak moc, ne? Stejně pořád říkáš, že se ti doma pletu pod nohama. To jsem říkala? No. Vždyť skoro nejseš doma. To jsi vybral moc hezky tady. Tak byla to jasná volba, je to nejlepší rezort. Tady. A na dovolený to mělo super hodnocení. A nepojedeme zítra někam na výlet? Jsem koukala, že na recepci mají spoustu možností, tak já nevím, třeba na ostrov na celý den, jako s obědem, můžeš tam počít
brýle, šnorchl, si tam zaplaveš. Masku, Alice. Co? To nejsou brýle, ale maska. No tak masku, no. Uvidíme. Thank you. No to vypadá parádně. Viď? Pokápeš to citronem. Nechci. Vždycky si tam dáváš citron. Nekapej mi to tam. Vždycky si tam dáváš citron. Ale teď už nechci. Nechci citron na krevety, nechci zítra s tebou na žádný výlet. Já už nechci ani být s tebou. Co? Teď ti asi úplně nerozumím. Požádal jsem právníka, aby podal žádost o rozvod. Prosím. Chci se rozvést, Alice. Proč? Proč? Už nemůžu. Jsem strašně unavený. Z čeho jsi unavený? Nevím, ze všeho prostě. Jako zde mě jsi unavený? Bude scéna zase? Ne, nebude. Nebude nic. Alice, už dlouho to nefunguje, víš to stejně dobře jako já, jenom si to nechceš připustit. Proč jsi mě sem teda bral? Proč jsme sem jeli? Protože to chtěla naše dcera a já jsem jí chtěl udělat radost. Podívej, jsme na hezkém místě. Po večeři si dáme dobrý drink, v klidu si o tom popovídáme a rozejdeme se jako dobří přátelé. Dobří přátelé, jo? Po 20 letech manželství dobří přátelé? Ale vymyslel jsem to férově, dostaneš solidní podíl a... Podíl? Za co? Že tě celý ty roky obskakuju? Že se snažím, aby to za něco stálo? Aby náš život za něco stál? A to to úplně uprdele? Prosím tě, nedělej scény. Jasně, nedělej scény, viď? Nemluv, nedejchej. Co ještě nemám dělat? Neváž, neper, neuklízej? Takže ty mi po všech těch letech řekneš, ať nedělám scény a že mi dáš podíl? Se rozveď. Já tomu rozumím, že je to těžký. Mně je to taky líto, ne, že ne? Měli bychom to říct Veronice. Tak to snad může počkat, až se vrátí z Islandu, ne? Tvoje náhlá upřímnost nemusí zkazit dovolenou všem naraz. Dobře, no, jak chceš. Proč teď? Proč tak najednou? Někoho jsem potkal. Jak dlouho? Je to důležitý. Je to důležitý. Rok asi, nevím. Možná bychom měli odejít domů dřív. Tak to zařiď. Protože já už s tebou nechci strávit ani minutu svého života navíc. Jsou svátky, nebude to jednoduchý. Tak si poraď. Oh, hey! I didn't see you there. Be right down. Hey.
Nice to meet you. Let me take that from you, sir. Let me get this for you, man. Co to je? Letadlo. Já se ptám, co to je za kraxnu. Nic jiného nebylo. Říkal jsi snad menší letadlo, ne? A jaký je velký snad? Nákladní. Nic jiného teď nelítá, můžeme být rádi, že nás vůbec vezme s sebou. Ale jestli tady chceš další 3 dny trčet, prosím. Dřív se totiž na pevninu nedostanem, jsou svátky, všechno je zadaný. Říkal jsem ti to. Tak co jsem měl dělat? Nevím, co jsi měl dělat. Can I help you, ma'am? Watch your head. Oh, she's sad. She's leaving the island. She was happy here. Yeah, something like that. All right, you guys ready to rumble? Okay, this is how it's going to work. We're going to taxi on out, and then we're going to take off. And what I need you to do is hang on to these struts when we're doing that. Let's see. We got some nice weather today, so I think we're going to be flying as smooth as whiskey. You're lucky that I'm flying today, because I don't think anyone else is for another week or so. All right, let's get on with this and do it. Tohle ti přijde v pořádku? Slepice. Asi taky někam letí. Takhle se podrž. Nahoře. Pořádně se drž. All right, so the flight's going to take about 3.5 hours. Sit back, relax. This is your Captain Jimmy Holiday speaking. Enjoy your flight. Jsi normální. To je nenormální. Jsi nenormální. On usnul. Hello. Sir. Hej. Má sluchátka. Neslyší tě. Sluchátka. Tak tam běž. Hey! Sir! Are you okay? Co prdá? Co je? Pomož mi! Já nemůžu. Já se musím držet.
Tady probrz. Dobrý. Dobrý. Díky bohu, žiješ. To nevím. Co se stalo? Pojď. Dobrý. Spadli jsme. Kde to jsme? Na pláži. Rozbitej. Aspoň na něm nebudeš furt nalepený. Prosím tě, s čím začínej. Volala jsi někoho? Já. Ještě nepřišel nikdo? Vidíš tady snad někoho? Nevíš, co to je za ostrov? Před chvilkou jsi mi probrala z komatu a ptáš se mě, co je to za ostrov. Jak to mám kurva vědět? Tak vždycky mě říkáš, tak jsi skvěle orientovaný, jsi chytrý jak delfín, tak jsem si myslela, že bys to třeba mohl vědět, ne? Nevím. Vidím to, co ty. Ještě blbě. Jo. Co děláš? Jestli chceš být na mě hnusnej, tak si poraď sám. Tak se hádá. Právě, že nechci. Za chvíli pro nás přijedou, tak se nestráť. Nebo bych tě tady taky mohl nechat. Oh. Do prčic. Neplejtvej tou vodou, pro boha! Bych se třeba taky akorát napil. Tak si vem svoji. Jsi mi říkal, ať to netahám. Že to je úplně k ničemu, že to je k hovnu, si říkal. Tak si trhni. Haló! Kde jste kdo? Hej do hajzlu. No. Dala jsem jich víc. Dík. Nikde nikdo, co? To je divný. Jsi říkal, že hned přijedou. Já vím, co jsem říkal, nemusíš mi to opakovat. Tak jenom, že nikdo nepřijel. A když je teda přijedou? Vypadám snad jako jasnovidec. Ne, to vypadáš. Alice! Co je? Co se ti stalo?
Ty vypadáš. Se směj, ty blbče. Jsem se bál, že se ti něco stalo. A ne snad. To zmizí časem, ne? Jo, a kdy, prosím tě, za rok nejce, pojď, jak je to velký. Co to je? Asi písečný blechy, no. Kde jsi byl? Pojď se mnou. Se zbláznil, ne, já také nikam nemůžu. Tak tady na tom tak akorát záleží. Pojď. To oko máš příšerný. No, furt, jdeme. Jsme tady. A co to znamená? To znamená, že jsme na ostrově. A kde jsou lidi? Vypadá to, že nikde. To není možný, všude jsou nějaký lidi. Tak tady asi nejsou, jak vidíš. Já jsem to říkala. Já jsem to několikrát říkala, že máme jít na Bali, ale to pán ne, my jsme se museli táhnout do téhle díry. Dej mi pokoj s posraným Bali, je to tam jak na Václaváku. Za to tady je to jak v hrobě. Že jsem se na to nevykašlala do háje. Obávám se, že naše záchrana se může trochu protáhnout. Protáhnout? Jak protáhnout? Zkrátka to bude chvíli trvat, než nás najdou. Jak dlouho? Den, 2, týden, nevím. Týden, jo? My dva tady. No tak ať nás najdou tou družicí, ne? Nebo nějakým radarem, nebo ať zapnou ten lokátor na tu černou skříň. Prostě to bude pár dnů trvat, chvilku to snad se mnou vydržíš, ne? Chvíle s tebou je věčnost. Kam jdeš? Do nákupáku! Na kafe! Prosím tě, co tady blbneš? Co asi? Snažím se nás zachránit, ne? Někdo to udělat musí. Jo, a kdo to asi uvidí? Jediný letadlo široko daleko je v moři. Který jsi zařídil ty? Tak to vždycky dopadne, to je tvoje vina. Vždycky, když něco zařizuješ, tak to také dopadne. To ti nepřišlo divný, letět takovým křápem? Tak teď jsi mohla něco říci ty? Já jsem říkala, že je rezový. Já jsem doufala, že aspoň jednu jedinou věc na celém světě zařídíš tak, aby se neposrala. A co? Posrala se. Zničil jsi mě život. Ty jsi ho zničila mě. Jau! Já tady s tebou nechci umřít.
Tady nemáš co dělat. Žiši! Mám žízeň, protože všechnu vodu si syslíš pro sebe. Pokud vím, tak žijeme odděleně, ne? Můžeš s tím teďko přestat? To teda nemůžu. Co je? Tady je půlka. Já mám svoji, ty máš svoji. Jo, a proč by se měla mít zrovna tuhle půlku? Mně to je jedno, tak si nech klidně moji půlku. Ale na té svítě nechci ani vidět. Na obou máš pláž, prales, máš tady moře. Hotovej ráj, ne? Tak to máš rád. No a místo té svý pepiny tady máš slepici. Takže jako by tu byla. Jsi ubohá. Tak kterou? Beru si tuhle. Fajn. Co je? Děkuju. Zrovna jsem si to tady vymet. Tam! Co tam? No tam je! Dobrý. Ty okrádáš mrtvolu? K čemu mu to asi bude? Třeba má rodinu? Zaplatil jsem mu, aby nás odvez a místo toho jsem Miky starý. Tohle si beru. Jseš nechutnej. Kam jdeš? Musíme ho pohřbít. Já nejsem žádný funobrák. A já snad jo? Buď rád, že jsi mrtvej. S tím by si měl něco dělat. Nebo skončíš jako on. Nestarej se. Aspoň ode mě budeš mít konečně pokoj. Jo? A budu muset kopat další díru, ne? Si ji vykopu předem, neboj. Tak to abys začal. Počívej v pokoji. Byl jsi snad dobrý člověk, ale rozhodně podprůměrný pilot. Tak dík. Ve jménu Otce, Syna a toho Ducha Svatýho. Amen. Teď jsi bohatá, co? Alice! Co je zás? Jau! Co blbneš? Prosím tě, teď jsem se tě ještě ani nedotkla. Dotkla. Ty vůbec netušíš, jak to bolí. Tak si to dělej sám. Ježiš, tak počkej, no. Už mlčím. Omluv se. Co? To určitě. Za co? Omluv se nebo jdu pryč.
Omlouvám se. Nahlas. Omlouvám se! Stačí, umírám. Kousej. Počkej, co chceš dělat? No tak bez toho to asi nepůjde, ne? Máš tam díru jak do vesmíru. Už jsi to někdy dělala? Ne. Zašívala jsem ti ponožky. Prosím tě, nehejbej se, nebo se netrefím. Na, puťa, puťa. Na, puťa, puťa. Na, puťa, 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 puťa. Čau. Čau. Otevřel jsi ty kokosy? Ne, nemám činu. Možná bychom měli začít trochu spolupracovat. Najednou. Chci vědět, co se dneska objevil v džungli. Chci ti do toho. Si to běž zjistit sama. Dal jsi ke mně do batonu. Můžeš tím otevřít nějaké kokosy. Dobře. Našel jsem vodu, když ji převaříme, máme co pít. Vezmeš mě tam? Co za to? Teď jsem ti dala nůž. No tak na to zapomeň. Potřebuji září. Ale přidáš kokosy. Já je sama neotevřu. Dobře. A mohl bys chytit tu slepici. Ty kalhoty mi nech tady. Jedeš? Už!
Jsi si jistý, že to je tudy? Je to tudy, Alice. Přece vím, kam jdu, ne? To je nádhera. Nebudeš na mě vejrat? A mám si vypíchnout oči, nebo co? Tak doma se v koupelně taky střídáme, ne? Tak já navrhuji, že já dopoledne a ty odpoledne. Jak seš? No tak šup, šup. Co šup, šup? Byl by si tak laskav a nechal mě tady o samotě. Jestli se cestou zpátky ztračíš, tak na mě laskavě nezvej. Zemřu potichu. Richarde? Richarde, jsi to ty? Už, jedeš skoro. No tak jedeš. Kam jí chceš? Dej mi ji před dům. Takže máme sušenky, banány na týden, jeden cukr, Tak ten je na horší časy. kokosů máme dost, slepici. Počkejme, jestli snese. Dobře. Sušenku bych si dal. Ale jenom půlku. Kokos. Tak nejhorší můžeme jíst hmyz. No to určitě, já tady budu jíst nějaký brouky, ne. Těch je tady až dost. Dobrou chuť. Šetři s tím. Máš pás? Čemu? Tak já nevím, vždycky všecko ztratíš, tak se ptám, jestli máš pás. Jo, mám pas. Fajn. A co budeme dělat dál? Večer zkusím rozdělat signální oheň, to by mohlo pomoct. Mám jít s tebou? Ne, nemusíš, to není nutné. Ale já můžu, mám zítra volno. Tak můžeš, no. Napadlo mě, jestli bychom neměli zkusit odplavat. V čem? Ve člunu. Dala bych ho k dispozici. Ani nevíme kudy. Tady jsme v bezpečí, prozatím. Byl to jenom nápad. Já se půjdu lehnout. Zkusíme to tudy. Nejsou tady hadi? Ty tady snad nějaký vidíš? Nevidím. A to neznamená, že tady nejsou. Tak tady jsou. Co mám dělat? Dávat pozor. No, to jsme došli. Udrž mi to. Co chceš dělat? Přeskočím to čas. Tam spadne. Ale co bych tam padal? Au, au, au.
Hoď mi to. Dobrý. Teď ty. No ani náhodou. Chytni se té ruky a na 3. Jsi tam málem svalil jako žo? Šup. A na 3. 1, 2, 3. Jak je to ještě daleko? Jak to mám vědět? Jdu tady tudy poprvé. Ježiš, to je zase ten tvůj unavený tón. No tak jsem se zeptala, no. Chtěl jsi, aby šla s tebou, tak se nestěžuj. Ty si stěžuješ na můj unavený tón a na to, že pořád něco meleš. Melu? Jo. No tak fajn. Tak víš co, já od teďka neřeknu ani slovo. Fajn. Ah. Tady ji vyvěsíme. Tak. Jo. Máš je? Prosím tě, nedělej fóry a naval ty šaty. Co je? Víš, jak bude drahý. To nevím. Zaplať pánbů. Ale teď tě budem potřebovat. To si musel roztrhat. A kam si jsi tady jako brát? Na útesovou party? Domů. Dobrý. Snad si toho někdo všimne. Richarde, co to tamhle je? Vidíš to? Počkej, to vypadá jak... Vidíš to? My jsme zachráněni! Pustíme prašu! Jo, Dělej! jedem! Jak na Berunce. Pamatuješ? Jo, jo. To je, jak si na mě řval, že jsem nejhorší háček na světě. No, to si teda nepamatuju. Tak já si to pamatuju velice dobře. Ty si taky pamatuješ jenom ty špatné věci. No, počkej. Co? A nemůžou tam být kanibalové? Kanibalové! Tady jo! Já jsem přesně věděla, že se na tohle nemám ptát. Úplně přesně jsem to věděla. Dovol, drahá, abych ti vysvětlil, že tady žádní kanibalové nežili a ani nežijou. Kanibalové ne, ale debilové, jo. Pozor, že malo! Neboj se! Jsem si dělal legraci. Pojď! Dobře, nedebilní. Jsi normální. Fuj. Haló! Kde jste kdo? Přivez jsem vám večeři! Ha, ha, ha. Tak tady už hodně dlouho nikdo nebyl. Měli by se mu tady nechat vzkaz. Jo? No. A nebo se přestěhujem. Vidíš tu pláž? Vidím. Až bude příliv, tak celá ta pláž bude pod vodou. Tak se sem klidně nastěhuj. S těma svýma pokladama. No ale co když sem přijede? Sem než někdo přijede, tak budeme v důchodu. Zase kradeš? Se bude hodit. Já si to jenom přečtu. Ale pak se zase vrátíme. Jasně. To je nádhera. To je. Hele. Padají hvězdy. Přeji si něco. Přeju.
A nenech mě tady. Prosím. Nenechám. No, sláva. Ale co pak to tady máme? No to je hodná holka. Nese! Takže to bylo tak? Ne. No, já to nějak zkusím. Takže to vezmu, protáhnu, přehodím. Nic, dobrý. Jenom mi to nejde. Za to mě jo! Ale mě ne. Ale my se potápíme. Ale nepotápíme furt. Ale my se potápíme. Ale nepotápíme, no tak... Potápíme, ty jsi to vůbec nespravil. Nespravil. Ne, nespravil jsi to. Teď podívej, jak je to měkký. Jdu do koupelny. Jedeš, potvoro? Ty už jsi zase tady. Co se ti stalo? Spadl mě bambus. Ty jsi nešikavý. Vodu máš u sebe. Díky. Hele, to je na mý pulse. Tak to snad... A ti to půjčím. Veronika ještě nic neví. Ještě jsme měli být dávno tam. Ale určitě už zkoušela volat. To jo, to jo. Hele, jsme v pohodě, jsme v pořádku. To je důležitý, ne? Jsme? Jo. Co je zač? No ne, tak mě to zajímá. Za chvíli bude součástí i mýho života, tak bych třeba chtěla vědět, co dělá. Je to doktorka.
Pane jo? Doktorka? Kolik jí je? 30. No. Bude tě vadit, když jsi to s ním u sebe? Ne. Děkuju. Co se mezi náma před rokem změnilo? Před rokem? A jak jsi našel tu doktorku? Alice, prosím tě. Nebo to trvalo díl? Nic se mezi námi nezměnilo, prostě se to stalo. Já si to pamatuju. Přestal se mě dotýkat. Chodil se pozdě domů, když jsi šel spát, tak se stočil ke mně zády. Byl jsi nevrlej. Skoro jak teď. Já jsem si myslela, že se nám nic takového nemůže stát. Že až budeme starý, tak budeme pořád spolu. Bez strachu, že umřeme sami. Nechceš si dát banán? Kdybych nebyla tak blbá, tak jsem se mohla užívat jako ty. Kolik chlapů mě zvalo na obědy nebo na kafe? To už by snad stačilo, ne? Až se vrátíme, já ti nebudu dělat problémy. Můžeš být úplně klidnej. Začnu si žít podle svýho, tak jak jsem to vždycky chtěla. Já se na to těším. Kam jdeš? Už mě těma svýma řečma sereš. Já tě seru? Děláš ze sebe svatou a ze mě největšího debila? Ale že by se mě ty zrovna nějak extrémně dotýkala, toho jsem si teda nevšiml. Nechceš mi dělat problémy, fajn. Konečně dobrá zpráva. Ty nebudeš banán? Ne, nemám hlad. Richarde! No? Co je? Je tady.
Prosím tě, proč jsi přikrytá, teď se musíš úplně péct? Je tady. Kdo je tady? Had. Had? A kde? Na mě. Do prdele, nehybej se. Už od rána. Je velký. A teplej. A mě kousne, Richarde. Ne, nehybej se. Kousne mě. Co je? Je tam. Nevím. Nemůžu ho námatat. Tam rozhodně není. 4167. Cože? To je penka kartě, mám je vedle postele v šuplíku. Jsou tam peníze, které jsem šetřila na horší časy. A prosím tě, ty zlatý naušíce po papičce nejverče. Já jsem je chtěla dát ke svatbě. Jasně. A tenkrát ta sušička se nerozbila sama. To jsem byla já. Ticho. Mamo! Tak pojď, už je hotovej. Tohle já do kusy nikdy nedám. Je výborný. Chutná jako kuře. A není jedovatej? Teď už ne? Nic tak ukáž. Trochu sola? Já jsem si říkala, že to takhle bude lepší. Nevadí ti to? Ne, no jasně, že ne. Asi bych si ho měl taky sundat, viď? Nechceš? Možná jo? No, tak si ho sundám. To drží jak přibitej. Takže svoboda? Svoboda? Jak ti chutná had? Noč. Já si představuju, že jim kuře. Richarde! Richarde! No, Stávej! co je? Loď! Je tam loď! Cože? Haló! Tady! Haló! Haló! Čelovku! Potřebuju čelovku! Help! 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 Tady jsme! Help! Haló! Haló! Tady! Tady jsme! Haló! Je pryč. Jak to, že odjela? Byla moc daleko. Tohle byla naše jediná šance. Třeba se objeví další. Hovno! Hovno se objeví! Nešil! Verča už po nás určitě pátrá. Verča? Ta si myslí, že jsme mrtví. Ale proč by si to myslela, nemyslí? Myslí! A nekačeně blbosti! Prostě si to myslí! A nikdy se nedozví, co se stalo! Co se mezi náma stalo! Nikdy nebude vědět, že jsem umřela vedle chlapa, který mě nemá rád! Já tě mám rád. Ale já tebe ne.
Snídaně! Tak netrucuj a pojď. Dobrou chuť. Dobrou. Tak jak se jmenuje? Lenka. Co? No nic, říkám, to je celý. Říkáš to svoje divný, to děláš vždycky. Já to nedělám vždycky. Ale děláš. Pořád hmuješ. No tak to dělám, no. Už mě to nebaví. To tvoje pohoršování se nade mnou. Děláš, jako bys mě nikdy nepodvedla. Jsem tě nikdy nepodvedla. Nespala jsi se mnou 8 měsíců. Ty jsi z toho všimnul? Budeš se divit, ale všimnu. Jsem zkoušela, jak dlouho to vydržíš. Velice prosím tě. Tak kdo to byl? Byl to doktor. Gynekolog. Jo. Takže klasika. Vzal mi dělohu. Když jsi byl v New Yorku. Proč jsi mi nic neřekla? A ty by si za mnou přijel? Byl by si se mnou, držel mě za ruku a říkal, že to nevadí? Že jsem pořád tvoje žena? Ty jsi mi vážně nikdy nepodvedla? Ne. Alice. Prosím tě, promiň, to jsem vážně nechtěl. Nic, v pohodě, aspoň je to venku. Já prostě musím přestat být pořád tak naštvaný, no, měla si pravdu. Víš co? Odteď mi můžeš říct cokoliv. A kdykoliv, platí? Cokoliv? Tak ještě jedna věc by tady byla. Před pár lety jsem někoho potkala. Koho? Chlapa. Byl milej, pozornej, vytrvalej, nosil mi kytky. Možná jsem měla udělat, co mi říkal, Co ti říkal? abych s ním odešla. Už jsi teda neodešla. Proč asi? Protože jsem šla na kafe s tebou.
Co je? Jsi hrozně řval ze spaní. Nevím, se mi něco divného zdálo asi. Do Kudopádu. Nebereš vejce? Jo. To je ubojí. Ahoj. Co je? Co to máš? Ostrovní tetování. My něco slavíme? No jasně. Ty nevíš, co je za den. Ne? Já mám narozeniny? Přesně tak. Dneska? To je pro tebe. Děkuju. Pane, jo? Ten je nádherný. To jsi dělal? Těmhle rukama. Můžu tě ho pověsit? Dobrý. Jak vypadá? Krásně. Jako ty. Tak hodně štěstí. Hodně zdraví. Ať tě odsud někdo brzy odveze a mě taky. Tak. To není všechno. Kde jsi to vzal? Dneska jsem to vylovil v moři. Tak. A do dna. Na zdraví. Tak stopni do té bedny, ať pan slunec čeká. Jsou dlouhý schody do nebe, až treka daleká. Do nebeskýho páru já sucho v krku mám. Tak kopni do té bedny, ať na cestu se dá. Au. Už mi to strašně bolí. Hraj ještě něco. Nevím. Já už nevím, co. No něco.
prdele. Alice! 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 Nech to! Je tu jinak! Alice! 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 Alice, co se ti stalo, bože můj? Musím ti něco říct. Kdybys totiž četla dál, tak by se tohle nikdy nestalo. Nikdy. Tak já ti to teď přečtu, jo? Protože jestli teď umřeš, tak tady umřu s tebou. Drahá Alice, nenávidím tě. Kdykoliv se na tebe podívám, udělá se mi zle, protože v tu chvíli se hrozně stydím. Nevím, co jsem si myslel, že mi bez tebe bude líp. Dala si nám báječnou dceru, domov, rodinu, ženy. A já, idiot, jsem si myslel, že tohle všechno můžu vyměnit. Byl to nesmysl. Hloupost. Nechci nic měnit. Bojím se života bez tebe, ale s tebou se nebojím smrti. Jestli tady zemřu a ty to najdeš, doufám, že mi jednou odpustíš. Děkuji ti za všechno. Miluji tě. Myslím, že jsem měla číst dál. Co se stalo? Nic se nestalo.
Odpočívej. Budeš v pořádku, neboj. To byla slaná. Třeba tady zůstaneme už na pořád. Třeba jo. Chudák Verča. Co si asi myslí? Třeba si myslí, že jsme umřeli šťastně a bezbolestně. Chybí ti to něco? Vana s horkou vodou. Studený pivo. Sušička. To ale ťák. Šumava. Veronika. Alice. Co kdybychom se vzali? My jsme se ještě ani nerozvedli. Já vím. Ale tady něco chybí. Táži se vás, nevěsto. Berete si zde přítomného Richarda Mayera dobrovolně za právoplatného manžela a budete se o něj starat a milovat ho v dobrém i zlém, dokud vás smrt nerozdělí? Ano. Zkusím postavit dvor, že bychom odpluli. Teď nevíme kudy. Ponesou nás mořský proudy. Jako motýlka. Raději bych zůstala tady, No jo, na zemi. tady jsme v bezpečí. Jak už si ostatně říkal. Dobré ráno. Dobré ráno. Jo. Tu máš. Pa. Dobrý den. Jo. Ne, sir. Yes. Help! We need your help. We are here with my Richard husband. We had air catastrophe, boom, and we are here on the beach and we need your help. Help. To je Richardova lahev. To je my husband bottle. Yes. Help, you are help. I am Alice. Jo. Musíte jít se mnou, já vás objevuji, přišla vás ráda vidím. Ne tady, go. Yes. My husband Richard, we are here many days.
Tak pojď. No pojď, musíme jet. Já nechci. Já vím. Ale dcerunka čeká. Pojď. Pojď. To je vydírání. Tak se sem někdy vrátíme. Tried so hard to be someone that you forgot who you are. You tried